Vítejte u dalšího podcastu kinologického magazínu Ekanis a od mikrofonu vás zdraví Iveta Panírková. Dneska jsem si pozvala pana Jiřího Koláře, který je mezinárodní rozhodčí a svazový rozhodčí, sportovní komisař Českého kinologického svazu, předseda kinologického klubu Liberec Pavlovice. A já ho tímto tady vítám. Ahoj, Jirko. Dobrý den, ahoj. Tak, začneme si hned hezky povídat. Já sice něco málo o tobě vím, ale vlastně nevím nic o tvých kinologických začátcích, takže zkus nám něco o sobě prozradit. Jak jsi začínal, s jakými psy jsi začínal a jestli jsi začínal nároďákem nebo rovnou tenkrát IPO. Jak to bylo? Tak já jsem začínal kinologii ve 12 letech. Začínal jsem samozřejmě podle Národního zkušebního řádu, protože tenkrát zase zarmu to bylo populární a později jsem přešel i k Mezinárodnímu zkušebnímu řádu. No, a jaký byl tvůj pes, teda první, plemeno a jméno? Můj první pes byl Axel, německý ovčák, který vážil asi 55 kilo, takže jako bylo docela složitý ho zvládnout, hlavně na obranách. Tak ten měl asi víc než ty tenkrát, ne? No, asi to bylo tak na stejno. A řekni mi, začínal jsi taky s psem bez průkazu původu, jako většina z nás? Taky? Začínal jsem se psem bez průkazu původu. Tohle se mi na těch rozhovorech vždycky strašně líbí, protože každý takovýhle jakoby, z té naší generace ten pejskar začínal na psech bez průkazu původu. A to je prostě strašně jakoby, fajn, ne že bych tím chtěla podporovat chov bez průkazu původu, to jakoby chraň Bůh, ale tenkrát to takhle prostě bylo. Tenkrát to bylo a myslím i ta cena, za kterou jsem ho tenkrát získal za 500 korun, dneska už je fantastická. Ano, ano, já měla taky svého prvního psa bez průkazu původu za 500 korun, protože papírový tuším stál 2500 a rodiče si klepali na čelo, jestli jsem se nezbláznila, jako dát 2500 za psa, 2,5, takže jsem měla za 500, ale musím říct, že to byl pan pes, že byl úžasný a provedl mě těma začátkama. Tak přesně tak. Přesně tak. Řekni mi, co tě baví? Sportovka, nároďák, IGP, TART, služební kinologie, tak. Agility... Super. Tak mě baví samozřejmě sportovní kinologie, ale i služební, protože jsem byl u státní policie jako služební psovod na okresním výjezdu, později jsem přišel k městské policii, kde jsem byl ve funkci psovoda, takže mám, dá se říct, takový široký záběr, ale mám takovou rád tu klasiku, včetně i toho mezinárodního zkušebního řádu, tomu se nevyhýbám, protože to dneska patří vlastně k tomu kinologickému životu. Přesně tak. IGP je číslo jedna. Kdo dělá sportovku, musí dělat IGP. My jsme se spolu potkali na mistrovství světa FCI právě v IGP, kde si působil jako druhý rozhodčí. Řekni nám, neprozraď našim posluchačům, co má druhý rozhodčí za funkci na takovém velkém závodu. Tak jsem byl druhý rozhodčí na poslušnosti a jeho hlavním úkolem je sledovat dlouhodobé odložení psů, kteří se účastní této soutěže, ale zároveň jsem měl za úkol přípravu závodníků, kteří nastupovali na poslušnost a po ukončení těch poslušností jsem prováděl kontrolu čipů, zda sedí se s nahlášeným číslem. To jsem si všimla, že jste tam kontrolovali. Naši posluchači určitě ne všichni budou vědět, co to přesně znamená, nebo jaký chyby ten pes při odložení může udělat. Tak samozřejmě tady už jsme na, dá se říci, světové úrovni, takže tam to posuzování je poměrně přísnější než na běžných závodech nebo na zkoušce, takže se tam sleduje několik kritérií, což je zaujetí toho základního postoje před odložení psa, průběh jeho odložení, odchod psovoda, následné setrvání psa během provádění poslušnosti druhým psem a následně se sleduje příchod psovoda a chování psa, než zaujme psovod ten druhý základní postoj a následně usednutí. No je toho dost. Kdo by to řekl, že při odložení je toho tolik na sledování, ale jako my z těch obyčejných zkoušek tohle všechno nevíme. Viděl jsi tam nějaký, nebo jaký nejčastější chyby tam dělali při tom odložení? Tak nejčastější chyby byl takový ten neklid, kdy pes reagoval buď na odchod toho psovoda, abych řekl, že mu bylo docela líto, že odchází, takový to pokňukávání, poštěkávání, ale potom i ta nervozita během toho odložení, kdy se převrací ze strany na stranu, různě se tam kroutí, což samozřejmě má za následek bodové ztráty. Děkuju. Jsi předseda ZKO Liberec Pavlovice, což už tady padlo v dnešním povídání. Působíš tam více jak 40 let?
A mě by zajímalo, jaký to je být tak tolik let v jedné organizaci a hlavně ty jsi tam jako předseda, jak udržuješ klid, aby si ti tam nehádali, aby prostě to všechno tak fungovalo, protože vaše organizace má pověst opravdu přátelských lidí, přátelské organizace, poslouchám to prakticky všude, závody máte pěkný, atmosféra pěkná, tak povídej. Tak, prozraď nám to. Ne, recept na to asi není, ale to se vytváří samo o sobě. Je tam takovým základem té členské základny je stálá parta lidí, kteří spolupracují, vídají se i mimo vlastně to cvičiště a drží pospolu a když přijdou ti noví, tak nějakým způsobem zasvěcují do toho našeho života, aby se začlenili mezi nás. Nejsme takový, že jak někdy v některých organizacích je vidět, že tam je takový ten základ těch stálých a ty noví začátečníci stojí někde opodál, my máme trošku jinačí přístup, my je bereme mezi sebe, samozřejmě někteří se tam dlouho neohřejí, dneska je taková doba, že lidi vyhledávají naši organizaci, aby si udělali upsat tu základní ovladatelnost, následně jsou spokojení, odcházejí, ale stane se i, že někdo přijde, aby si udělal sepsem základní ovladatelnost a zapálí ho to natolik, že tam zůstane a dneska už třeba mají někteří složený i zkoušky z výkonu. No a jednoho takového adepta tady máme vedle tebe. Já ho představím. Naši posluchači ho samozřejmě nemůžou vidět, ale vedle tebe sedí 11. Tomáš, který je teda tvým synem, takže to má daný, jak se říká, duvínku. A ahoj Tomáši. Dobrý den, ahoj. Tak, Tomáš teda má za sebou svoje první dvě splněné zkoušky. Pověz nám, jaký jsi složil. Složil jsem zkoušku ZZO, což je pro hlavně pro ty začátečníky a potom pro pokročilé ZVV1. No, tak to je paráda. ZVV1 to už je těžší zkouška, to už není žádná sranda. Právě. Byl jsi nervózní? No, chvilkama jsem jako byl, hlavně na těch stopách. Takže stopy. Co je pro tebe jakoby nejobtížnější? Je to přece jenom, jakoby už jsou tam tři kategorie v tom, že jo? No, u nás tak bylo celkem trošku složitější, hlavně ta stopa, protože jsem se tam hlavně bál, aby zalehnul oba dva předměty a aby našel hlavně lom. No, to jsou obavy, které máme všichni buď v klidu. Právě. Tome, já jsem úplně vynechala, zkus se nám představit. Tak jak už tady zaznělo, je mi 11 a vlastně mýho psa jménem Cory, je to německý ovčák, tak dostal jsem ho v 9 v květnu, takže zrovna v rok, kdy už mi bylo potom 10 a vlastně spolu jsme vlastně začínali, byl to prostě můj první pes, kterýho jsem si já sám jako cvičil a je fajn, jsem jako s ním velmi šťastný a je prostě vždycky, když třeba si dávám něco třeba k jídlu a vždycky je u nás, tak vždycky u mě vyžebrá nějakou dobrutku, takže no, občas i jako má u mě nějaký slabosti, protože když na mě kouká, tak je fakt strašně roztomilej. Já nevím, nechci použít to slovo strašně, ale musím. Je strašně krásný tě poslouchat, protože je vidět a posluchači to nevidí, ale jak ti září oči, jak ty toho svého pejska opravdu nade vše miluješ. No, to jo. To opravdu je vidět, ale já myslím, že to i jako je slyšet z toho hlasu a že si každý obrázek udělá. Takže německý ovčák kluk teda. Ano. A ty jsi chtěl, německý ovčáka chtěl jsi štěně? Jak tomu došlo? Chutil jsi s tátou na cvičák a no, vyžebral jsi psa? To zase takhle úplně ne, ale vlastně, protože já jsem tam i občas pomáhal vlastně s tím cvičením psů a vlastně já jsem jezdil vlastně různě někam na zkoušky, tak nás jednou napadlo, že bychom si mohli pořídit psa, že by jsem ho mohl já sám cvičit a vlastně s ním skládat zkoušky. No a vlastně jsme se nějak dohodli, že bude jedna z těch lepších volb mít třeba německýho ovčáka a nějakýho jako klidnýho. A vlastně jsme se učili já i ten můj pes. No, to je úplně báječný. A řekni mi, my už jsme se tady dneska povídali, takže jako já tak trochu vím,
Ale prozraď našim posluchačům své plány. Jaký máš plány se psem? No, tak teďkon za chvíli v říjnu, tak se teďkon připravujeme na zkoušku jménem BHVT a vlastně se i připravujeme na mezinárodní... Potřebuje pomoc od tatínka, ano, tatínku pomoct? Ano. IGP1. No, ale na mládež. Na mistrovství mládeže. No. Jo, na mistrovství mládeže. Se připravujeme na mistrovství mládeže a potom samozřejmě budou pokračovat další zkoušky. No, plány máš nádherný, já doufám, že ti všechno vyjde, protože jsi opravdu kluk, který si to zaslouží. Určitě jsi i pilnej podle toho, jak taťka tady přikivuje a já ti budu držet palce a věř tomu, že ti budu sledovat, zvlášť na to mistrovství mládeže, no. Tam si tě hned vyhledám. A třeba dobře. Si popovídáme dál, jak to zvládl. Dobře. Moc ti teda děkuju a držím palce, ať vám všechno jde s pejskem a využij toho, že táta má takovýhle obrovský znalosti a zkušenosti a může ti se všem poradit. Hlavně ho poslouchej, protože máš ohromný štěstí, že máš někoho takovýho při sobě, protože my, co nejsme z kinologických rodin, tak jsme se v tom plácali sami. No to jo. Tak. Využiju. Tak děkuju. Takže měj se hezky. Ahoj. Taky. Ahoj. A já se vrátím k taťkovi. Naschledanou. Tak. Jiří, my jsme spolu tvořili nějaký rozhovor ohledně pozvánky na Liberecký pohár, který už se pomalinku blíží nebo klepe na dveře, se dá říct. Zkus nám k němu ještě něco říct pro ty, kdo nečetli článek a budou poslouchat tenhle podcast. Tak soutěž o Liberecký pohár letos bude 41. ročník, koná se v sobotu 24. září, bude v kategoriích ZZO, která bude rozšířena o přidané cviky a dále kategorie ZM, ZVV1, ZVV2 a IGP3. V současné době probíhá přihlašování závodníků, takže zatím konečný počet je pro nás tajemstvím, ale doufám, že zase bude účast hojná, tak jako v minulých letech, kdy se pohybovala kolem 40-45 psů. To já právě vím, že tu účast jste tam měli vždycky vysokou. Máte tam kategorie ZV2 a IGP3, což jsou opravdu vysoké kategorie a já vím třeba z té naší oblasti, kde se spíš od těch jakoby pomalinko odpouští, protože těch závodníků do těchto kategorií moc není. Jak je to u vás? Tak, abych řekl, tam dochází postupně ke generačním obměnám, kdy některé ročníky jsou nabitý kategorie ZM, ZZO a další rok to postupně postupuje do těch vyšších kategorií, jak se ty psy cvičí a připravují. Musím říct, že z větší části soutěžící jsou takový ty stálí, kteří jezdí k nám opakovaně, takže tam právě sledujeme ten výcvik toho psa od mladého po toho staršího, takže teď někteří, kteří před několika lety začínali v té kategorii ZM, tak letos už se hlásí do kategorie ZVV2. No, to je krásný. Jste tam teda velmi silný oddíl, protože co já vím, tak tady máme i 6letý psi, který stále jezdí v ZZO. Tak to máme teda u nás omezeno, protože se nám stávalo právě, že se hlásili do kategorie ZZO se staršími psy. Já jsem spíš pro takovýto sportovní vystupování, kteří bohužel někteří závodníci nemají, takže jsme tuto kategorii omezili na maximálně 3 roky věku psa. A to je správně, to můžu jenom pochválit. Řekni mi ještě, jak jsi sám říkal, je to 41. ročník, že? Jak vůbec je možný tolik let udržet závod na takovýhle úrovni? Tak já jsem ten závod začal pořádat od 18. ročníku a dostal jsem se k tomu, dá se říct, jako stálý člen, takový ten srdcář vlastní aktivitou, protože ten poslední nebo ten předchozí ročník začal jakoby upadat, bylo přihlášeno asi 15 závodníků a tehdejší organizační výbor nefungoval zrovna tak, jak by měl a vzhledem k tomu, že jsem tady na tom cvičáku strávil od malička, vyrostl jsem tam, tak mi bylo líto, aby tady ten závod zaniknul, takže jsem z vlastní iniciativy převzal takovou aktivitu, převzal jsem pořadatelství tohoto závodu. Někteří mě říkali, že to je ztracený, že už tam nikdo nepřijede. Udělal jsem k tomu opravdu takovou mega reklamu. Už od června vytvořil jsem sám letáky, který jsem roznášel různě po kinologických klubech a kde se dalo.
a tenkrát ještě to byl závod dvoudenní se stopama a přijelo 52 závodníků, což bylo úplně naprosto úžasný a spousta lidem, jak jsem říkal, nebo spoustě lidem jsem zavřel pusu a obrátili a začali nám fandit a vlastně od té doby ta pověst toho závodu se zase zlepšila a snažíme se ji udržet do posud. No, je pravda, že já tohle to slyším od spousta lidí, že to tam máte super. A teď si říkal, že teda původně, nebo dřív to bylo dvoudenní, teď je to jednodenní. Proč ta změna? Bohužel doba je taková, že ty dvoudenní akce jsou na úbytě, není to jenom u nás, snažili jsme se to udržet, ale bohužel těch závodníků začalo ubývat, proto jsme uspořádali akci jednodenní. Následně jsme přidali kategorii stopa, protože samozřejmě byla poptávka po pachových pracech, ale ani to se nepodařilo udržet, takže před několika lety jsme i tady tu kategorii museli zrušit pro nezájem, protože pro 3-4 závodníky jsem říkal, že tady tu kategorii udržovat nemá cenu. Je to smutný, mrzí mě to, protože stopy patří, myslím si, ke královské disciplíně vlastně všech závodů, ale doba je zlá a musím říct, že i ty terény dneska se těžce hledají i pro nás. Když já pamatuju jako malý, když jsem tam chodil, šel jsem za cvičištěm, už tam byly prostory, louky, kam se dalo jít na stopy a dneska tam všude stojí domy. Mm. Jsme de facto, nebo budeme do budoucna uprostřed sídliště, takže i tady to je docela problém, aby se v rámci tady těch závodů hledali poměrně velký terény na stopy, kam by se ty závodníci vešli a nemuselo se přejíždět z místa na místo. Mm-hmm. No, to je pravda, to bohužel je problém. Aspoň u nás v Liberci teda. No, to je asi problém skoro všude. To jenom já bydlím uprostřed luk, všude dokola mám louky jenom. Liberecký pohár není jediný závod velký. Teda letos už je to ten poslední u vás v klubu, ale jinak jich pořádáte víc. Jaký ještě pořádáte? Tak pořádáme ještě velkou cenu městské policie Liberec. Je to soutěž, kterou jsem vlastně vymyslel, vytvořil vlastní propozice s vlastními cviky. Ty cviky byly zase motivované tím, že jsem byl jako služební psovod, tak jsou udělané jakoby do praxe. Mm-hmm. Takové naznačení, čeho by se mohl jako ten psovod ve službě, s čím by se mohl setkat. A letos byl 17. ročník, když odečteme 2 ročníky, kdy se díky covidu soutěž nekonala. Já bych se tě chtěla na závěr zeptat, co ty by si jako si, nebo jaký ty máš plány do budoucna? Tak plány do budoucna, udržet činnost klubu tak, jak je, aby lidi byli spokojení, členové, abychom to udrželi na dostatečné úrovni. Samozřejmě přáním každého pořadatele kinologických soutěží, aby závodníci přijeli, aby jich bylo hodně, protože asi nejhorší je to, že při stejné námaze, stejné práci, když přijede 15 závodníků, tak to samozřejmě zamrzí, protože ty přípravy jsou úplně stejné, tak jako když přijede 40 závodníků. No a samozřejmě tady u Tomáše budu rád, když bude v kinologii pokračovat, budou úspěšní, bude se jim dařit a budou skládat další zkoušky. Já ti moc děkuju a samozřejmě přeju ti mnoho úspěchů dál, přeju Tomášovi, ať se mu všechno daří a věřím, že jednou ho uvidím s rukávem na ruce. No. A nebude to asi trvat dlouho. A to už plánuju. jasně. Takže pánové, já vám strašně moc děkuju a věřím, že se brzy uvidíme. Mějte se hezky. Ahoj. Není zač. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj.